Na tradičním setkání vedení města a sportovců České Třebové se letos objevilo několik nováčků. A to jak na straně představitelů radnice, tak těch, kterým jejich a výkony umožnili získat celou řadu cenných kovů. Obřadní síň Českotřebovské radnice byla dějištěm slavnostního odpoledne, během něž byli oceněni sportovci, kteří loni šířili dobré jméno města po celém světě. Za to jim vzdala hold i starostka Magdaléna Peterková. Je to pro mě nová a velice příjemná zkušenost. Jsem ráda, že jsem se mohla se sportovci sejít a vyjádřit jim aspoň tak moje poděkování. Slova uznání nejprve vyslechla mládež, jmenovitě Justýna Bouchalová, která se věnuje rádiovému orientačnímu běhu. V plavání vyniká Nela Hýblová, která se nemohla zúčastnit osobně. To však není případ motokrosaře Denise Dvořáka, jenž se mezi českotřebovskou sportovní špičkou ocitl poprvé. Jsem rád, že si konečně město všimlo tady tomu motokrosu. Jezdím to už poměrně dlouho, asi od svých 4 let. Závodně už asi od 5. Věnuju se tomu co nejvíc. Další novice mezi oceněnými byl kuželkář Adam Mísař. Mezi pravidelné účastníky naopak patří sportovní kinoložka Karolína Hiláková, judista Vít Škrkoň i mladí volejbalisté Lukáš Vašina a Ondřej Uncajtyk. Ty na ceremoniálu zastoupila matka druhého jmenovaného. Bilance 20 vítězných závodů z 21 za loňský rok dosáhla běžkyně Sára Viktorie Serbousková. Já nevím, já prostě vždycky vyběhnu, běžím a doběhnu a jak se to povede, tak se to povede. Další úspěšnou sezónu za sebou má i Sářina oddílová kolegyně Adéla Stránská, která znovu rozšířila svou sbírku cenných kovů. U vytrvalostních sportů je důležitý postupně zvyšovat ten trénink a tu zátěž, aby se to tělo zvykalo. Nedá se to natrénovat za rok, ale s každýma těma naběhanýma kilometrama se ten výkon nebo ta výkonnost může zlepšovat. Po zranění se do závodního kolotoče vrátila cyklistka Monika Simonová. Si velmi cením domácího titulu, kdy jsem obhájila mistrovský titul z časovky jednotlivců, protože tam byla holčina, která mě jako celou sezonu předjížděla, takže na mistrovství republiky se mi dala zásek 1 minutu. Soutěžní ročník 2017-18 vyšel také kuželkářce Haně Vítrmanové a volejbalovému oddílu Sokol 2. Mezi nejlepší dlouhodobě patří i hokejbalistky Lokomotivy, v jejich sestavě se zabydlela juniorka Lucie Rudová. Vážím si to hodně, pracujeme na sobě všichni, aby jsme porazili Slavy. Teď na tom mistrovství. V loni českotřebovští kuželkáři obstáli v mezinárodní konkurenci, když si zahráli Ligu mistrů. Tentokrát se mohli pochlubit čerstvým triumfem. Teďka vlastně jsme přijeli v sobotu ze zápasu, kde jsme získali titul pro Českou Třebovou. Takže jsme mistři České republiky v kuželkách. Vedení města se poklonilo 9 jednotlivcům v kategorii mládeže, trojici dospělých a stejnému počtu kolektivů.